Zdravím vás, přátelé, já jsem Pepa Polášek, alias Mr. Invecto, a tady tato sympatická a inteligentní slečna je Nicole z Brna. A já bych se Nicole zeptal, jak se jí líbilo to dnešní focení se mnou. Super, sranda, bezva. Jak se ti líbí ten můj projekt Invecto, kterého vlastně budeš taky součástí za nedlouho? Líbí se mi to, protože to je strašně zajímavý a neobvyklý. Ale mě to nedělá jen tak někdo. Jak se ti líbil ten můj jezevčík? Sranda. Dobrý, já jsem ti chtěl moc poděkovat, že za mnou vůbec přijela až z toho Brna a doufám, že jsme spolu nefotili naposledy. Taky doufám. Protože tady slečna má hodně pěkný oči. Opravdu hodně pěkný. Lidi, tak se zatím mějte a čus. Pa, pa.